Pardon, teď si to jenom předefinuju. No, nevím. Nesehnutí, mně už se líbí ten název, protože to je hezký, ne? Že jdou svou cestou, nesklápějí tu hlavu. To bych taky nikdy chtěl. Třeba teď jsem byl sehnutý, jako často jsem sehnutý, často před něčím skládím hlavu, ale to jsem prostě neměl jsem se sehnout. Co mě můžeš štvát na nesehnutých? Ten video na jejich oslavu, ne? Tak nemůžu nějak moc. Nejvíc vadí to, co se mi nejvíc líbí, jo? Ale je to taky takový varování, pozor, my jsme jako hrozně, tak to mě vždycky tak jako zarazí. Díky. Tu si dá to kafe a ten dort, co mi tam tak jako lehce zvětrává, takže díky moc, těším se kdykoliv, na 40.